Teď musím jít kryptonem a dneska vám řeknu, že to jsou poslední shorty, co vydám na tenhle kanál. Z jakého důvodu? Vytvořil jsem si kanál kryptonem a shorts, ale to tady je můj hlavní, takže to můžete dát sem i odběr, takže dneska tady vydáme ten short, tohle ten teďka tady natáčíme. A vy budete si ten obrázek, co tady dal. A to je všechno, takže čus, nezapomeňte dát odběr na, ob- na